Pro letošní školní rok si připravili jedinečnou show ve stylu vojenském s názvem Dres, kde tanečníci znázorňují svůj boj s nástrahami nejen tanečního světa. Dámy a pánové, skoro úplně poslední číslo dnešní dance show, velký potlesk a NFB. Aby se postupně přišli za námi na pódium předvést, ukázat a zůstat. Takže poprosím jako první složku Disneyland našich nejmenších, nejlučnějších a velký potlesk pro ně. Dámy a pánové, Disneyland, jestliže to máme ve druhu ještě s našimi nejmenšími Disneyland, velký potlesk. Jako druzí přichází a potlesk a pořádný ahoj. A klidně tady zůstaňte, zamávejte. Springfield zále přichází jako druhý. Za Springfieldem následuje New York. New York se vám dnes, dámy a pánové, předvedl. Za New Yorkem přichází Las Vegas, dámy a pánové, Las Vegas, a pojďte sem pořádně dopředu, ať je vás krásně vidět, pojďte sem takto. Bezva, Las Vegas, za Las Vegas přichází Washington DC, Washington, jestli takhle netrváme, buď za námi, pokud ještě neutekla zrušná základní umělecké školy Uherských Horčí Bojkovic, také nás mezi sebou rádi přivítáme, pojďte dopředu, Springfieldem, nebojte se, a samozřejmě nesmí být na NFB. Velký potlesk, dámy a pánové, NFB,
jste dnes dorazili sem za námi na Dům kultury. Takže tímto všem moc a moc děkuju. Já Staníka poprosím ještě na chvilku, jestli by nám mohl stlumit hudbu. A máme tu takovou novinku, ještě nikam nechoďte, máme takovou úplnou novinku letošního roku, protože letošní rok mezi námi máme 3 nové přírůstky, my jim teda říkáme instruktoři, jsou to vlastně takový, dá se říct, naši snad do budoucna za rok, za 2, možná za 5 nebo za 10 lektoři. A my bychom je letos velmi rádi přivítali v našich řadách, takže poprosím dopředu, aby přišel Luky Nílek, Lukáš Máčela a Eliška Jílková a přišli za Luckou. Lucko, přidáváte slovo zkrátko, máš na to 25 sekund. Tak já vás poprosím, abyste oficiálně pokladli. A tímhle vás vítám do našeho týmu. Budeme rádi, když s námi budete spolupracovat, trénovat naše děťátka a budete s námi a budete šťastní. Děkuju moc. Vystupující potom všichni vzadu v zákulisí dostanou CDčko, na kterém jsou fotky, promofotky letošního roku, abyste nemuseli čekat. A ještě poslední vyčerpávající informace. Letos na konci školního roku jsme si pro vás nepřipravili body show, ale připravili jsme si pro vás novinku. Bude to první dětský český muzikál, kterou hlavní složku bude tvořit právě naše taneční škola NFB. Potažmo pár, teď si dovolím přihřát polivčičku, pár přátel, kterým jsem teď dělal produkci klipu Čina